Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 22. října 2020 a náš pořad bude nejspíš monotematický, protože jsem objevila článek na Pravém prostoru, který má titulek Kolaps zdravotnictví a který mapuje situaci nejen ve zdravotnictví u nás, ale i kolem covidu. Článek napsal pan Michal Brandt a vyšel dnes. Tak se do toho pojďme pustit. Předpovědi o kolapsu zdravotnictví se začínají pomalu, ale jistě naplňovat. Mimochodem dodám, že přesně to je jeden z cílů. Všimněte si, přátelé, s největší pravděpodobností tedy, že prakticky už nám přestali poskytovat lékařskou péči. Zcela zbytečně byly odloženy operace, ale to už trvá nějakou dobu, nevím přesně jak dlouho, několik měsíců nejspíš. A ty operace byly odkládány naprosto zbytečně v době, kdy nemocnice nebyly přeplněné, ani teď nejsou přeplněné, jak si znovu zopakujeme. A podle mého názoru to neznamená nic jiného než přípravu lidí na to, že zkrátka a dobře operace tady v budoucnosti budou už jenom pro někoho a že zdravotní péče, lékařská péče bude většině lidí odepřena. Nesmírně ráda bych se mýlila, ale když se nad tím zamyslíte, že zcela zbytečně se už celé měsíce odkládají operace, tak to je jediné možné řešení této v uvozovkách záhadné rovnice. Přesně do kolapsu zdravotnictví nás totiž vedou absurdní a pomatená opatření soudruha plukovníka a jeho týmu, ať už jde o kamarilu prostitutů nebo pomatené parazitology nebo o v uvozovkách pouhé kariéristy, kteří již třídně prohlédli a pochopili, za co se budou rozdávat tituly, prebendy a funkce, a to ani nemluvím o pozváních na různé konference, o grantech, o mezinárodních, v uvozovkách nezávislých, v uvozovkách odborných oceněních, o různých cenách za mír, lásku a humanitu, ani o jiných nepřeberných formách úplatků. Podtitulek: počet hospitalizovaných utěšeně narůstá. Počet lidí hospitalizovaných v nemocnicích narůstá. Viníkem je především soudruh plukovník a ostatní covid-alarmisté. Soudruh plukovník jednak šíří paniku a jeho prohlášení zavdávají důvodné podezření pro šíření poplašné zprávy a jednak přijímá opatření, která vedou zásadně ke zhoršení situace i z pohledu výsledků v uvozovkách boje proti pandemii, pokud vezmeme údaje ministerstva strachu jako skutečné a ne jako zcela nebo z části vymyšlené, k tomu později. Poznámka: šíření poplašné zprávy, trestní sazba až 8 let. Vzhledem k tomu, že svými prohlášeními působí škody velkého rozsahu, a to jak škody ekonomické, tak škody zdravotní, deprese, nárůst sebevražd, smrt, zejména starých lidí, právě vlivem strachu a stresu. Uměle vyvolaná panika a hysterie má svoje konkrétní důsledky. Ministerstvo strachu aktuálně udává 4064 hospitalizovaných. V tuto chvíli, vážení přátelé, už je to 4417 hospitalizovaných. Z nich zhruba polovina nemá vůbec žádné příznaky. Jsou to zdraví lidé bez jakékoliv nemoci spojené se SARS-CoV-2. Uvedl to před časem sám soudruh plukovník. Stejná fakta uvádí i ředitelé nemocnic. Teď je tady odkaz na soudruha plukovníka na Novinky, článek s titulkem Téměř polovina lidí s koronavirem v českých nemocnicích tam vůbec nemusí být. Dále odkaz na prohlášení ředitele Tomajerovy nemocnice, také z Novinek.
ředitel nemocnice, téměř polovina hospitalizovaných jsou u nás bezpříznakoví pacienti. Takže tedy ze 4 000 hospitalizovaných v uvozovkách nemocných COVID, jich zhruba 2 000 nejsou vůbec nemocní, vůbec. Bezpříznakový pacient je pacient, který nemá nemoc. Znáte snad třeba nějakou bezpříznakovou chřipku? Jako máte chřipku, ale nic vám není, ani teplota, ani kašel, ani rýma, ani bolesti hlavy, ani bolesti svalů a kloubů, prostě naprosto nic. Ani při vyšetření orgánů a krve jsme nic nenašli, ale na tyčce, co jsme vám strčili do nosu, jsme možná našli stopu, možná RNA, možná viru XYZ, takže jste nemocný a basta. Ministerstvo strachu zatím ještě nezačalo ve veřejném zájmu ministra pro mrazáky na mrtvoli Hamáčka zatajovat úplně všechny údaje, takže se dozvídáme, že v těžkém stavu a nebo s vysoce intenzivní péčí je aktuálně 634 hospitalizovaných s pozitivním testem na SARS-CoV-2. Na neštěstí nevíme, nebo možná na štěstí, pro místo držící a říšského protektora P, protože tradice defenestrací má v našem národě hluboké kořeny. Tedy na neštěstí nebo na štěstí nevíme, co přesně znamená v těžkém stavu a lomeno nebo s vysoce intenzivní péčí. Poznámka, pokud je těžký stav, třeba i případ jako e-poslanec Pospíšil, který, jak sám uvedl, byl v tak vážném stavu, že jednoho večera se sebral a šel do nemocnice. Tam byl v tak vážném stavu, že na Twitteru neustále komentoval nejen aktuální politické dění a sportovní zápasy, ale i svůj děsivě vážný stav. Mimochodem, už jsem to jednou psal, jak to, že Pospíšilův manžel, Moravec, nebyl v karanténě, ale vesele pořádal svoji pravidelnou brainwashing agitační seanci na ČT1. Ostatně jak to, že ani kolegové Boučka z Prima CNN nebyli všichni v karanténě, když měl tak strašný covid, že se mu špatně četly knihy a byl tak unavený, že spal i 16 hodin v kuse? Mimochodem teď jsem si vzpomněla, že pan bývalý prezident Klaus Václav vyzval, že by měla být v karanténě i média. Proč nejsou v karanténě, respektive proč nemají obdobné zákazy přibližování se a podobně, jako mají ostatní lidé, kteří pracují na home officeu anebo jsou firmy zavřené. Totéž by se mělo udělat s médií a přátelé, hned by byl klid. Hned by byl klid. Pokračujeme v článku, že by přísná pravidla neplatila na agitátory covid-alarmismu. Konec konců ani Zeman nedodržuje pravidla, k jejichž přísnému dodržování a dalšímu zostření tak halasně vyzývá. A stejně jako Moravec si na takové flagrantní porušení pravidel pozve také soudruha plukovníka, který ty buzerace sám vytváří a zpřísňuje pokaždé, když včerejší čísla ministerstva strachu nejsou lepší vlivem opatření platných od zítřka. Se soudruhem plukovníkem jsme prostě opět v zemi, kde zítra již znamená včera a bude to horší. Zpět k faktům. Máme 634 osob, hospitalizovaných osob, u kterých je hospitalizace vůbec alespoň trochu oprávněná. Z nich je neznámé množství hospitalizací takových, které také nepotřebují hospitalizaci a za normálních podmínek by je poslali domů, jako třeba zmíněný e-poslanec. V jedné z diskuzí pod článkem o nesmírném utrpení e-poslance a o tom, že dokonce dostal dvoje antibiotika, v jak strašlivém stavu byl, tedy v jedné diskuzi jsem zachytil komentář z Lidu, který si dovolím ocitovat, protože má v sobě více moudrosti než 3 tuny blábolů kočkového parazitologa s akademickými tituly, pro příklad v uvozovkách vzdělance.
Před 6 lety jsem měl zápal plic, 2 dávky antibiotik, horečka vyletěla přes 40, dodnes mám uložené foto, přes 39 jsem měl snad týden. K plné aerobní zátěži jsem se vracel 3 měsíce, byl jsem doma. Jen kdyby to někoho zajímalo. Konec citace. Z diskuze o nebohém e-poslanci, který v nemocnici ležel celé 4 dny, které trávil psaním na sociální sítě a, považte, měl 2 antibiotika a pak po 3 dnech ještě není plně v kondici. Zajímavý obrázek poskytuje i nemocnice v Uherském Hradišti, v centru strašlivé morové rány. Již několik týdnů patříte, co se týče počtu hospitalizovaných s COVID-19, k nejvytíženějším nemocnicím v republice. Jak jste na tom nyní? V současné době máme hospitalizovaných 116 COVID-pozitivních pacientů, přičemž nejužší místo je na lůžkách intenzivní péče, kde máme celkem 23 pacientů na umělé plicní ventilaci, ale ne všechny COVID-pozitivní. Konec citace. Takže v této nemocnici je hospitalizováno 116 COVID-pozitivních, tedy s pozitivním výsledkem PCR testu na SARS-CoV-2. Z nich zřejmě hospitalizaci potřebuje kvůli COVIDu méně než 23 pacientů, protože na intenzivní péči jich je ze 116 jen 23 celkem, včetně hospitalizovaných bez pozitivního testu a tedy ze zcela jiných důvodů. Kolik jich je na intenzivní péči z jiných necovidových důvodů, nevíme, ale z formulace vyplývá, že jich zřejmě bude minimálně 5 až 6. Kdyby jich necovidových bylo méně, formulace by pravděpodobně zněla téměř všichni s covidem, zejména v tomto COVID-alarmistickém článku s ředitelem, který se zcela jasně řadí ke COVID-alarmistům a citovým COVID-vyděračům. Takže tedy 116 zabraných lůžek, 23 pacientů na intenzivní péči, ti jediní, kteří by byli za normální situace s jakýmkoliv podobným akutním zdravotním stavem hospitalizováni. Z nich je zhruba 17 až 18 s pozitivním testem a z nich neznámé procento má jiné vážné zdravotní potíže a SARS-CoV-2 je buď zcela vedlejší v celkovém zdravotním stavu nebo je katalyzátorem, spouštěčem zhoršení zdravotního stavu dotyčného. Ale takovým spouštěčem může být kdykoliv klidně i jiný virus, chřipka, viry běžného nachlazení a podobně. Takže kolik z těch 17 až 18 má jiné vážné zdravotní potíže nebo chronická a dlouhodobá onemocnění nijak nesouvisející s covidem? A kolik z nich má třeba zápal plic způsobený jiným virem nebo jinou infekcí a SARS-CoV-2 není hlavní příčina akutních obtíží? Kolik z nich jsou obézní, kardiaci, diabetici, tedy lidé, s dispozicí k vážným zdravotním problémům při jakékoliv viróze, včetně chřipky? Kolik je tedy v této nemocnici skutečných nemocných COVID? 10? 12? Kolik je z nich těch, kteří neměli už před pandemií vážné predispozice pro vážné obtíže při jakékoliv virové infekci, včetně například chřipky, a u kterých tedy SARS-CoV-2 není jen jedním z mnoha možných virů, které by u těchto lidí způsobily vážné obtíže v aktuálně probíhající virové sezóně? 4? 5? Poznámka. Každý rok se objevují různé sezónní virózy, chřipky. Každý rok je velké množství lidí, kteří mají predispozice a po nákaze kterýmkoliv z těchto virů se u nich objeví vážné komplikace. Staří lidé, diabetici, astmatici, kardiaci, obézní lidé například.
Každý rok se stovky a tisíce nebo desetitisíce z nich ocitnou ve vážném zdravotním stavu kvůli nějaké viróze nebo bakteriální infekci. A každý rok stovky z nich, respektive spíše tisíce z nich, zemřou. Smrtí stejně strašnou, jako je každá smrt. Každá. Ať už s pozitivním testem na jeden jediný konkrétní virus nebo bez testu. Jinak než jako citové vydírání a hrubé porušení nejen etiky lékaře, ale i nejzákladnějších norem slušnosti a lidské morálky, nelze nazvat prohlášení pana ředitele. Co byste vzkázal všem těm, kteří stále COVID bagatelizují a dělají vše proto, aby obešli opatření? Moc bych jim přál, aby sami, ani jejich nejbližší, nezažili na vlastní kůži těžkou formu COVIDu a tedy nepotřebovali péči našich lékařů a nezažili jak intubaci, tak napojení na ventilátor. Po těchto zkušenostech se totiž všechny hodnoty rázem změní. Tak nevím, ale pan ředitel řekl, že by jim přál, aby to nezažili na vlastní kůži, takže teď nechápu, jak to pan Brandt myslel, ale to nevadí. Pokračujeme. Na koronavirus včera zatím zemřelo okolo 140 až 170 lidí. Ostatní jsou falešně vykázaná úmrtí. Viz můj článek Koronavirus tvrdá data o neexistující pandemii, případně předchozí analýzy dat, běžte už s covidem do prdele. Omlouvám se za to slovo, ale tak to tady stojí. Jakákoliv smrt je strašná, každá jedna z toho 100 000 smrtí, každý jeden jednotlivý rok v České republice každý rok zemře okolo 100 000 lidí, čili každá jedna z těchto smrtí je strašná. Každá z těch smrtí je smutná, strašlivá, bolestivá. Smrt s pozitivním testem PCR na SARS-CoV-2 pan Sládek prý nikomu nepřeje, ale naznačuje tím, že tato smrt je jiná, strašná, zatímco jiné smrti jsou zřejmě OK, v pohodě, pijánko. Aha, takže tak toto pan Brandt myslel. Pan Sládek by prý nikomu nepřál smrt s pozitivním testem na COVID, ale jinou smrt by zřejmě přál komukoli, nebo jak tomu máme rozumět? Smrt s pozitivním testem je strašnější než třeba smrt na zápal plic z rinovirů, které běžně způsobují jen rýmu, ale u disponovaných jedinců i zápal plic a smrt. Smrt s pozitivním testem je strašná a proto musí být zdůrazněna, zatímco smrt na rakovinu je v poho a vedle smrti s pozitivním testem o nic nejde. Pan Sládek společně s prostituty psychicky manipulují lidi do strachu, daleko za hranicemi lékařské etiky, daleko za hranicemi elementární lidské slušnosti a morálky. Do podvědomí člověka pan Sládek implantuje pocit, když budu proti opatřením, tak umřu zadušením na jipce. Člověk by zvracel, jak odporného jednání jsou někteří lidé schopni a jak odporných manipulativních metod jsou ochotni používat, když jim chybí jakékoliv věcné argumenty. Namísto faktických argumentů v rámci věcné debaty o skutečných počtech nakažených, o skutečných počtech vážně nemocných kvůli SARS-CoV-2 a o skutečných počtech úmrtí v příčinné souvislosti s nemocí COVID-19, namísto toho tu máme snahu zastrašovat lidi nenápadným proklínáním, mohli byste umírat na zadušení, to byste pak mluvili jinak. Ergo lékařská debata ve stylu držte hubu nebo si to přivoláte. Další odkaz na novinky. Burčák a zpěv
To byla živná půda pro covid, říká ředitel nemocnice v Uherském Hradišti. Naprosto odporné strašení lidí a manipulativní psychologické zastrašování oponentů s jiným názorem. Poznámka. Pikantní je, že pokud vezmeme do úvahy údaje udávané ministerstvem strachu jako pravdivé, pak se zřejmě soudruh plukovník dopouští navíc v době ohrožení státu nejen šíření poplašné zprávy, ale navíc i trestného činu šíření nakažlivé lidské nemoci, protože každé opatření soudruha plukovníka vede vždy jen k jednomu, k nárůstu vykázaných nakažených v uvozovkách nakažených, věcně vzato lidí s pozitivním PCR testem, ale sami covid alarmisté přeci hovoří o nakažených. Od té doby, co začala operace, vyhodíme Vojtěcha a dosadíme plukovníka, tak stále znovu a znovu dochází pořád dokola k jedné jediné věci. Plukovník vytvoří opatření a zavede je. Počet v uvozovkách nakažených stoupne. Soudruh plukovník připraví a prosadí nová opatření, po jejich zavedení počet nakažených stoupne a tak dále a tak dále. Soudruh plukovník a jeho opatření jsou zcela očividně nejsilnější faktor způsobující šíření viru. Včera soudruh plukovník oznámil další opatření staného práva, lockdown, který ovšem samozřejmě vůbec není lockdown, protože nazývat stané právo lockdownem by bylo třídně neuvědomělé. A hned nám oznámil, že po zavedení těch nejpřísnějších opatření se bude údajná nákaza šířit ještě více a ještě rychleji, a to nejméně dalších 19 dnů až do 11. listopadu. Vzhledem k inkubační době okolo 5 dní je tedy zcela neoddiskutovatelné zřejmé, že současná opatření soudruha plukovníka budou jediným důvodem k šíření v uvozovkách nákazy. A soudruh plukovník to očividně ví velice dobře. Nebo možná ví, jaká čísla bude od teď až do 11. listopadu zveřejňovat IT oddělení ministerstva strachu. Možná se ti lidé v uvozovkách nakazí ve frontě na odběr vzorků nebo z roušek, nevím, ale v létě, kdy byla všechna opatření uvolněná a lidé se chovali normálně, tak podíl pozitivních testů jen mírně vzrostl, ale počet hospitalizovaných ve vážném stavu, zase v uvozovkách, nevzrostl prakticky vůbec. Takže rostl podíl lidí, kteří se s virem potkali a buď měli jen mírné onemocnění, nebo neměli vůbec žádné onemocnění. V závorce až 80% v uvozovkách nakažených může být bezpříznakových, tedy imunních, jejich imunitní systém se s virem vypořádá i bez primuly. V létě bez jakýchkoliv omezení rostl počet lidí, kteří se s virem potkali, ale počet opravdu nemocných nijak nerostl. Za to po zavedení opatření neustále roste počet lidí s pozitivním výsledkem testu, roste jejich podíl na populaci a roste počet hospitalizovaných s pozitivním testem. Ergo, opatření soudruha plukovníka jsou příčinou nárůstu počtu nemocných. A nebo ta data o počtu testů denně a o počtu nakažených jsou jedna velká zas několik teček na, dovedete si představit, jaká lež. Mně k tomu ještě napadá, že to nejspíš lež je, ale také nemusí, protože co když ti nemocní dnes těmi nemocnými jsou ti, kteří byli předtím testováni. Jinými slovy, kdo ví, co to je za test, je velmi prapodivný. Už jsme o tom hovořili. Pokračujeme v článku pod titulek. Počet lékařů a sester v karanténě utěšeně narůstá.
Naprosto absurdní testování zdravých lidí jedním nepříliš spolehlivým testem má svoje reálné důsledky. Nejen, že je uměle vytvářena hysterická panika mezi obyvatelstvem, ale také čím dál více zdravotníků odchází do karantény. Jsou sice v drtivé většině případů zcela zdraví, ale ošetřují osoby s virem, s virem s velkým V, a proto, jakmile mají pozitivní výsledek PCR testu na virus, musí do karantény. Pokud bychom podobným způsobem postupovali při jakékoliv každoroční chřipkové epidemii a testovali přítomnost kousku RNA daného chřipkového viru na sliznici zdravotníků, tak by nám odešlo během prvního týdne do karantény patrně celé infekční oddělení každé nemocnice, plus k tomu ještě čtvrtina až polovina všech ostatních oddělení i obslužného personálu nemocnice, tedy včetně prodavaček v kantýně a vrátných. Konkrétní příklady. Nemocnice v Uherském Hradišti, článek z novinek, koronavirus, článek Burčák a zpěv, to byla živná půda pro covid, říká ředitel nemocnice v Uherském Hradišti. Asi kolem 110 zdravotníků, kteří jsou jednak covid pozitivní, ale i jinak nemocní či na ošetřovném. V celkovém počtu 1100 až 1200 zdravotnických zaměstnanců se tak nejedná o úplně malé číslo. Konec citace. Takže v Uherském Hradišti je zhruba o něco méně než 10% zdravotnického personálu odesláno do karantény. Ne proto, že by byli nemocní, ne proto, že by byli infekční, jen proto, že mají pozitivní test, který v uvozovkách odhalil, že na jejich sliznici se vyskytuje minimálně jeden kousek RNA viru SARS-CoV-2, možná v uvozovkách mrtví, zbytková RNA, možná v marginálním množství, které nemůže způsobit ani nemoc, ani rozšíření infekce. Poznámka: nikdo z nás není sterilní. Každý, kdo se pohybuje normálně po světě, má na sobě a na sliznicích nosohltanu obrovské množství různých bakterií, virů, zbytků virů, spor, plísní a hub. Přeci právě k tomu je například sliznice nosohltanu, aby tohle všechno ze vzduchu zachytila a aby tak nedošlo k infekci organismu zejména citlivých dolních cest dýchacích a především velice zranitelných plic. Sterilní, bez pozitivního PCR testu na něco, podle sezóny virů celkově na kdeco, tedy bez pozitivního PCR testu bude každý až po kremaci. Thomayerova nemocnice v Praze. Ještě před začátkem pandemie chybělo v Thomayerově nemocnici zhruba 80 zdravotních sester. Teď ve druhé vlně koronaviru ten problém jasně akceleroval, protože máme aktuálně v domácí izolaci 70 sester a doktorů, vysvětluje nouzi o zdravotnický personál ředitel. A hned, vážení přátelé, máme důvod odložit operace, že? Opravdu se domnívám, že toto je první krok k tomu, aby byla lidem ve velké míře znepřístupněna lékařská péče. Je to pouze moje domněnka, moje úvaha, tak doufám, že na to ještě právo mám. Thomayerova nemocnice má celkem zhruba 1850 plus zdravotnických zaměstnanců dle výroční zprávy za rok 2018. Z nich je 70 v karanténě, tedy k dlouhodobě chybějícím cirka 2 až 4% zdravotních sester je nyní navíc výpadek další cirka 4% lékařského a zdravotnického personálu. Teď je tady odkaz na data, ze kterých pan Brandt čerpal. Ještě by měl soudruh plukovník co nejvíce rozšířit omezení, aby pokud možno všechny zdravotnice s malými dětmi, řekněme od 13 do 15 let věku, zůstaly doma. To by v tom byl čert, aby opatření soudruha plukovníka nespůsobila ten rozvrat zdravotnictví slíbený pomateným toxoplazmikem F a mrazákem na mrtvoli H. F znamená flagr,
H znamená hamáček. Podtitulek: Počet testů denně, kvalita testů. Už jsem o tom psal několikrát, ale protože jde o velice důležitou věc, napíšu to znova. SZU, čili Státní zdravotnický ústav, prováděl běžně maximálně 1500 testů týdně ve špičkách chřipkových epidemií. SZU jistě patřil mezi několik málo hlavních institucí zabývajících se testy na přítomnost virů a bakterií v České republice. Možná byl ten nejvýznamnější. 1500 testů týdně jako maximum, dříve 300 testů denně a teď 38 000 testů denně. Kde se vzala tato 150-násobná kapacita? Mohlo by ministerstvo strachu, ministerstvo zdravotnictví zveřejnit, které laboratoře provádí vyhodnocení odebraných vzorků a kdy byly tyto laboratoře certifikovány? Kde se vzal tak rychle 150 násobek kvalifikovaných pracovníků pro pečlivé a správné zpracování vzorků a vyhodnocení testů? Mohlo by ministerstvo zveřejnit, kolik která laboratoř který den zpracovala vzorků a s jakým výsledkem? Možná by se objevily závažné odchylky u některých laboratoří a některých testovacích sad ukazující možnou nízkou kvalitu některých laboratoří nebo některých testů. Mohlo by ministerstvo zveřejnit, jak často jsou tato pracoviště kontrolována na bezinfekčnost a s jakými výsledky? Mohlo by ministerstvo zdravotnictví na webu COVID zveřejnit vyhlášku, která jistě předepisuje, jak často se musí dezinfikovat odběrové místo a jak často si musí personál na odběrovém místě měnit oblečení na nové, sterilní nebo za nové, sterilní? Mohlo by ministerstvo zveřejnit, zda je prováděna statistická výstupní kontrola jednotlivých laboratoří a odběrových míst prověřením výsledků? V závorce: klasická statistická výstupní kontrola, nějak náročná na počty testů, za to umožňuje snadno eliminovat nekvalitní procedury a nekvalitní testovací sady, tedy snadno a bez nároků na dodatečné kapacity a finance umožňuje zabránit zmetkovitosti testování. Ale o to nejde, jde jen o rekord nakažených, takže čím horší kvalita testování, tím lépe. Viz, a teď jsou zde dva odkazy na Wikipedii k tomu, co bylo zmíněno. Jaká je spolehlivost používaných testů? Jsou testovací sady certifikovány nebo na to není čas? Jsou srovnány s etalonem, tedy vyzkoušeným, spolehlivým testem na statisticky dostatečném počtu vzorků? Na to stačí otestovat pár desítek vzorků ala výstupní kontrola? Nebo na to není čas? Které testovací sady jsou aktuálně certifikované? Od kterých výrobců? Která odběrová místa používají které sady? Jsou tyto testovací sady pravidelně testovány metodami kontroly kvality na neinfekčnost? V závorce: v USA byly na jaře prokazatelně testovací sady masově kontaminovány koronavirem, takže kdo se nechal otestovat, ten dostal koronavirus. To je to, co jsem zmiňovala prve, že je také možná příčina nárůstu nakažených. Teď je zde řada odkazů k tomu, o čem jsme hovořili, a pokračujeme. Ale ani tím řada otázek nekončí. V České republice je aktuálně 168 odběrových míst. Většina z nich pracuje jen 5 dní v týdnu a většinou jen 5 nebo méně hodin denně. Rekord v denním počtu údajně odebraných vzorků padl 16.10., kdy prý bylo za jeden jediný den otestováno celkem 38 685 vzorků lomeno lidí. Pokud vyplnění údajů a odběr jednoho vzorku trvá celkem 3 minuty, pak v průměru muselo každé odběrové místo dne 16. října pracovat
chvíle napětí, 11,5 hodiny. Pokud by vyplnění údajů a odběr vzorků trvalo 6 minut, muselo by každé odběrové místo 16. října pracovat 23 hodin bez přestávky. 16. října byl pátek a Češi zřejmě místo odjezdu na chalupu šli hromadně na odběr vzorků, aby udělali soudruhu generalisimovi radost. Ještě zajímavější je pak údaj za sobotu 17.10. Tento den bylo prý odebráno a otestováno 29 273 vzorků lomeno osob. Vzhledem k tomu, že v sobotu drtivá většina odběrových míst buď vůbec nepracuje, nebo jen několik málo hodin, často jen 3 hodiny, pak to musel být úplně údernický den. Pokud odhadneme, že pracovala jen polovina odběrových míst, ve skutečnosti spíše mnohem méně, pak v sobotu 17.10. musela všechna otevřená odběrová místa pracovat 18 hodin denně, pokud průměrné sepsání údajů a odebrání vzorků trvalo 3 minuty. Pokud celá procedura trvala minut 6, pak v sobotu 17.10. pracovala otevřená odběrová místa zhruba 36 hodin denně. Úderníci. Poznámka pro absolventy genderových studií a moderních humanitních studijních oborů. Den má 24 hodin, ale počet hodin v rámci jednoho dne, to je samozřejmě jen white supremacy, čili bílá nadřazenost. Den má libovolné množství hodin podle toho, jak se kdo ráno rozhodne, a když zavelí soudruh plukovník, tak den na odběrném místě může mít klidně 36 hodin i více. Než jsem dopsal tento článek, máme tu další rekord. 20. října prý bylo otestováno více než 40 000 lidí, tak to už musíte mít ve svém nejbližším okolí mraky lidí, kteří byli v uplynulém týdnu na testech, že? Mohlo by ministerstvo strachu zveřejnit denní statistiku, kolik které odběrové místo odebralo vzorků, a to zpětně za celé období pandemie a ode dneška průběžně za každý den? Možná by byl překvapen každý, kdo blízko takového místa bydlí nebo chodí, a možná by byli překvapeni i pracovníci těchto odběrových míst. Kdo provozuje odběrová místa? Jde i o soukromé subjekty, které mají přirozené důvody vykazovat a fakturovat co největší počty v uvozovkách odebraných vzorků a v uvozovkách provedených testů. Kontroluje někdo, zda nevykazují jednou otestované pozitivní osoby jako znovu a znovu pozitivně testované? Je velké množství případů, kdy byl jako pozitivní označen někdo, kdo vůbec nebyl na testu a jen poskytnul údaje bez odevzdání vzorků. Takže nikdo nekontroloval, co odběrná místa a/nebo laboratoře posílají za v uvozovkách výsledky a také co dávají do faktur za počty odebraných a vyhodnocených vzorků. Trvá tento stav doposud? Mohou si odběrová místa a/nebo laboratoře vykazovat a fakturovat testy vůbec neprovedené, jako tomu prokazatelně bylo v řadě případů pozitivní i bez odběru? Jako případů v uvozovkách pozitivní i bez odběru? Podtitulek: Počet mrtvých na COVID-19. V České republice zřejmě na COVID-19 zemřelo okolo 140 až 170 lidí. Jde o seriózní odhad. V České republice je ministerstvem strachu podvodně, ale v souladu se s celosvětovým COVID šílenstvím vykazován jako úmrtí COVID kdokoliv, kdo zemřel a měl pozitivní test na SARS-CoV-2, a to i když v době úmrtí už nebo vůbec nikdy neměl onemocnění COVID-19. Někteří v době úmrtí už neměli ani ten pozitivní výsledek testu. Viz článek z novinek Ženy z pitevny a jejich zkušenosti s koronavirem.
Na Slovensku, kde je zatím jako úmrtí COVID vykazován jen ten, u koho pitva prokáže, že COVID-19 má příčinnou souvislost s jeho úmrtím, Slovensko má zhruba desetinu úmrtí COVID přepočteno na počet obyvatel, takže je vysoce pravděpodobné, že i v České republice je skutečný počet úmrtí v příčinné souvislosti s COVID-19 zhruba desetina vykazovaných čísel ministerstva strachu. Uměle vyvolaná panika a atmosféra všeobjímajícího strachu vytvořila situaci, kdy zejména zranitelné osoby, staří lidé, lidé s chronickými onemocněními srdce, astmatici, diabetici, ti všichni jsou pod enormním uměle vyvolaným stresem. Ten má u všech lidí negativní vliv na imunitu i na celkovou odolnost organismu. Takže jak z řad v uvozovkách obyčejných lidí, tak z řad těchto zranitelných skupin bude čím dál více lidí nemocných, fakticky na COVID-alarmismus. Čím dál více jich bude v panickém iracionálním strachu volat sanitku a požadovat hospitalizaci i při běžném nachlazení. A pokud bude mít pozitivní test na výskyt kousku RNA viru SARS-CoV-2, tak se nám lůžka intenzivní péče zaplní brzy lidmi s běžnou virózou a mediální masáží implantovaným panickým strachem. A řada lidí ze strachu umře. Doslova a do písmene. Zemřou na běžnou virózu v panickém strachu ze svého pozitivního testu. Kardiaci budou čím dál více umírat ze stresu a strachu po každodenní mnohonásobné masáži, v uvozovkách rekord počtu nakažených, rekord počtu hospitalizovaných, rekord mrtvých na COVID, bu. Diabetici, astmatici, staří lidé. Každý ví, že při emočním vypětí snadno přijde astmatický záchvat. Pustte si televizní stanici ČT Morová rána 24 a budete blízko infarktu, i když jste zcela zdraví. Tedy pokud si nehledáte informace na nezávislých médiích a pokud slepě věříte stávající režimní propagandě. Pamětníci, kteří přežili nacistické koncentrační tábory, říkají, že hodně vězňů to prostě vzdalo. Zemřeli vlastně na rezignaci. Jejich organismus přestal bojovat o život, protože oni samotní rezignovali a svůj život vzdali. Všichni, kdo přežili, uvádí, že měli vůli přežít, že chtěli, že se nenechali paralyzovat do rezignace, deprese. I v těch hrozných, nepředstavitelně strašných podmínkách dokáže člověk přežít, když si udrží vůli a chuť k životu. Když ji ztratí z jakýchkoliv důvodů, umře. COVID je méně extrémní situace, ale princip je stejný. Lidé mohou umřít na stres, strach, rezignaci na život, ať už je potom lékařský pitevní nález jakýkoliv. A vzhledem k tomu, že naprosto přirozeně bude čím dál více lidí v populaci, kteří se potkali s virem a mají tak kousek RNA ve vzorku, tak bude čím dál víc lidí, kteří jednak budou hospitalizovaní kvůli nějaké nemoci a budou mít v uvozovkách pozitivní test. A jednak bude mezi všemi úmrtími na všechny možné příčiny čím dál více lidí s pozitivním testem, aniž by kdy byli nemocní COVID, aniž by příčina smrti byl virus SARS-CoV-2. Počty v uvozovkách mrtvých COVID budou ve statistikách narůstat. Pikantní je, že soudruh plukovník zdevastoval ekonomiku této země, vystrašil mnohdy opravdu k smrti. Statisíce lidí, milionům lidí ničí život, od profesního nebo ekonomického až po běžný normální lidský život. A přitom nemá jediné podložené úmrtí na COVID-19. Pitvy se neprovádí, nikdo nezkoumá, zda dotyčné úmrtí bylo opravdu na COVID-19. Stačí pozitivní test na kousek RNA viru SARS-CoV-2 a kdo ví, jestli to vůbec identifikuje RNA virus a ne šťávu z papáje, a hned je úmrtí do statistiky.
Ale to je zcela nevědecký, přímo antivědecký přístup. Stejně tak byste mohli udělat každému test na nějaký rinovirus, v závorce běžné viry způsobující rýmy a běžná nachlazení. Zjistili byste, že ho má na sliznicích kde kdo a každé xté úmrtí byste tak mohli vykázat jako úmrtí na rýmu. A hned byste mohli vyhlásit stané právo a do karantény poslat polovinu lékařů a zdravotnic kvůli rýmě. Ale bez pitvy, bez věcného důkazu příčinné souvislosti mezi výskytem kousku RNA viru SARS-CoV-2 v testu zemřelé osoby, v závorce mezi v uvozovkách nákazou, v uvozovkách nemocí COVID a mezi úmrtím dotyčné osoby nemá soudruh plukovník ani jedno jediné úmrtí COVID. Ani jedno. Možná nemůže doložit ani jedno úmrtí, kde by bylo prokázáno, že jde o úmrtí v příčinné souvislosti s COVID. To bude možná ten skutečný důvod, proč soudruh plukovník pomalu připravuje povinné spalování úmrtí COVID, zatím jen verbálně jako možnost. Klasická metoda prosazování všech lumpáren vlády. Za prvé jde jen o drb, za druhé uvažujme o tom, ale nebudeme to dělat. Za třetí uvažujeme o tom a možná to uděláme. Za čtvrté udělali jsme to, vždyť už to dávno víte, že je to nutné pro vaše dobro. Proč chce soudruh plukovník spalovat mrtvé v uvozovkách COVID? Protože po spálení zemřelých vykázaných podvodně jako úmrtí na COVID už nebude nikdy možné prokázat, že dotyční nezemřeli na COVID. Nacisté také pálili archívy v květnu 45 a komunisté v prosinci 89. A protože po už bývá pozdě, chce soudruh plukovník likvidovat nepohodlné důkazy vlastní viny preventivně. Celkově je tato situace okolo koronaviru jen dalším důkazem, že mnohem snáze projde lež veliká než malá. Platilo to o iráckých ZHN, platí to i o v uvozovkách strašlivé pandemii 2020. Jako chápete to? Vláda udělala zásek 500 miliard korun letos a 320 miliard příští rok naplánováno, v závorce ve skutečnosti to bude mnohem více, enormní nárůst výdajů a stejně enormní propad příjmů státního rozpočtu. Zadluženost země vzroste o více než 20% HDP během 2 let a další růst dluhů bude následovat i v roce 2022 a letech dalších. Propad ekonomiky o 10 až 25% HDP. A proč? Protože Prymula přitáhnul k Babišovi chlápka, který mu ukázal tabulku v Excelu. A perla na závěr. Vakcína už se vyrábí a bude stát 99 korun. Srpen 2020, plukovník Prymula. Článek zase z iDNESu. Prymula, vakcína, koronavirus, Soňa Peková. Vteřinku, tak já tam najedu a podívám se, jaký má ten článek titulek, abyste se když tak mohli na něj podívat. Je to tedy iDNES. Vakcína se už vyrábí. Měla by stát 99 korun, prozradil Prymula. To je titulek toho článku, na který se pan Brand tady odkazuje. A pan Brand se ptá, je to ta samá vakcína od firmy AstraZeneca, která dnes v noci zabila jednoho z dobrovolníků? Vlastně, jak říkají experti a prestituti na CNN, která byla testována na úplně jiných dobrovolnících, ale dotyčného dobrovolníka možná zabilo placebo, kterému bylo podáváno jako kontrolní skupině.
Je to ta samá vakcína, kterou bez vašeho souhlasu, bez vaší přítomnosti a bez jakékoliv vaší možnosti tomu zabránit, možná nechá soudruh plukovník naočkovat vaše děti, až budou na té v uvozovkách škole v přírodě, kam je naprosto všechny chce soudruh plukovník poslat v listopadu? V závorce, protože podle soudruha plukovníka ve škole být spolu děti pár hodin nesmí, ale prý spolu mohou být 24 hodin denně na škole v přírodě. Bude ta v uvozovkách škola v přírodě soudruha plukovníka narábí? Proč jen jsem si vzpomněl na Jarka Nohavicu? Vy jste mi říkali, že jedu na prázdniny na Rábí za baby. A pak jste mávali a po obloze pluli jeřáby jak lodě po Labi. Vy jste to věděli, že žádné Rábí nikdy nebude a že je mým napsaným osudem nevrátit se z cest. Vy jste to věděli. Tak to bylo souhrnné mapování nebo zmapování situace okolo covidu u nás v České republice od pana Michala Branda, který svůj článek zveřejnil na serveru Pravého prostoru Dnes. Bohužel, vážení a milí, prozatím nevidím žádné dobré zprávy, pokud se týká naší republiky, spíš naopak, je to stále horší a horší, jak jste asi zaznamenali, tak pan prezident Miloš Zeman odložil slavnostní předávání vyznamenání u příležitosti výročí vzniku Československa a tedy potažmu České republiky 28. října 1918, neodložil to třeba na dobu za 2 nebo 3 měsíce, nebo jak jsem žertovně navrhovala na 9. května 2021, ale ta akce byla odložena o celý rok. Obávám se, že to je pro nás velmi špatné znamení a oč se v celé té kauze COVID jedná, víme. To nemusíme opakovat, že to vše bylo zorganizováno celosvětově, aby byly přikryty procesy, které probíhají v celém světě, a to především předávání centra koncentrace řízení z USA a Velké Británie do Číny, dále přestavba Spojených států amerických, ale také celosvětový ekonomický kolaps, který tedy by měl být řízený, nebo tak si to alespoň předpokládám představovali, ale měl se najít jeho viník, kterým v žádném případě nemohou být přeci kapitáni průmyslu a političtí naši představitelé, to se musí svést na někoho úplně jiného. To všechno jsme věděli, zároveň v původním plánu bylo přesouvat z Číny některé druhy průmyslu, především lehký průmysl, do zemí původu, odkud byl předtím přesunut právě do Číny. Vedle toho jsme předpokládali, že se začne obnovovat i zemědělství a že tedy bude docházet k takovému pozvolnému, nebo možná ani ne až tak pozvolnému, ale přece jenom řízenému snižování spotřeby, ale tak, aby to bylo pro obyvatelstvo jednotlivých zemí únosné. Plány jsou ovšem jedna věc a jejich realizace zase jiná a bažiny neboli americké státní elity opravdu úporně bojují. Možná, že to je důvodem toho, nebo alespoň částečně, proč všechno nakonec probíhá trochu jinak. Především prozatím nejsou vidět snahy jednotlivých vlád států postižených koronavirem k tomu, jakkoliv začít obnovovat svůj vlastní průmysl nebo zemědělství, i když tedy my vidíme jenom do naší republiky, za hranice moc nevidíme, protože média neinformují o ničem jiném než o covidu. Valery Pjakin v této souvislosti zmiňoval v předminulém pořadu to, že druhá vlna koronaviru je využitá
využita nebo využívána především zcela neschopnými vládami západních států k tomu, aby měli na koho svést ekonomické kolapsy svých zemí. Nevím, ale prozatím to tak rozhodně vypadá, s tím, že u nás je to ještě, mám pocit, o něco horší. Je na nás vlastně soustředěn ukazováček celého světa. Dnes například na Novinkách článek s titulkem Česko je černá tečka na koronavirové mapě světa. Slováci na tom nejsou o nic lépe a já se domnívám, že to všechno směřuje k tomu, aby naše dvě malé země byly co nejvíce oslabeny, aby nám byla zcela odňata státnost a abychom se stali snadnou kořistí prakticky kohokoliv, ale prozatím stále je zde ten projekt Trojmoří alias Rakousko-Uhersko 2. Víme, co všechno nám tady za poslední dobu instalovali. Zajímavé je, že třeba Mariánský sloup měl být instalován až v listopadu na výročí 400leté výročí bitvy na Bílé hoře, místo toho byl instalován dříve. Ono to bude asi v souvislosti s tím, že jak bažinám, tak globalistům jde o čas, nemají čas, tak se snaží všechny možné zločinné procesy co nejvíce urychlit. Nechci být poslem špatných zpráv, ale v tuto chvíli to vypadá, jako kdyby opravdu se na nás soustředila jakási hlavní vlna útoku. Jehož cílem je nás naprosto oslabit a potom nejspíš půjdeme do Mezimoří či Trojmoří jako už naprosto zanedbatelné v uvozovkách státy s velice, ale velice nemocným obyvatelstvem. Domnívám se, že také máme posloužit jak my, tak Slováci jako testovací polygon, jestli si lidé nechají jednak otestovat hromadně, anebo dokonce i napíchat takzvanou vakcínu. Co mě osobně velice zaráží, je to, že nikdo v parlamentu se neptá, neklade ty otázky, které kladl ve svém článku pan Michal Brandt. Jedině erudovaná, ideálně celospolečenská diskuze nám může pomoci z této šlamastiky ven. Jinak je s námi amen, všimněte si toho, postupně nám berou všechno, co patří k normálnímu životu. Za měsíc nám třeba zase dovolí chvíli chodit venku bez roušek a podobně a my z toho budeme celý šťastní. Klasický způsob, který známe, technologie známá a osvědčená, salámové metody se uplatňuje teď na nás, abychom se nechali zavřít do elektronického koncentráku. Není mi jasné, že se nenajde vůbec nikdo v parlamentu, kdo by se této otázce intenzivně a každodenně věnoval. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno a já vám přeju pěkný večer.